Sledujeme další protesty zemědělců v Praze. Do metropole dorazily stovky traktorů a další zemědělské techniky. Před úřadem vlády je na silnici vysypaný hnoj, jak už jste viděli. A právě před úřadem vlády je i náš štáb a kolega a reportér Jakub Říha. Tak jak to vypadá před Strakovou akademií v tuhle chvíli? Hezké dopoledne, sjíždí se sem stále více a více lidí. Nejsou to jen ti traktoristé, které můžete vidět za mnou, ale jsou to i další lidé, kteří se chystají na demonstraci, která zde proběhne zhruba od 12 hodin. Můžete vidět možná i ten hnůj, který si zmiňoval, ten by měl být po konci této protestní akce odklizen, nicméně stále tady zůstává a je velmi cítit. Co se týče toho dalšího programu, tak po 14. hodině by pak se měla celá akce rozpustit. My jsme mluvili s některými zemědělci, kteří zde protestují a jsou v těch traktorech. Nicméně mnoho z nich právě přiznalo, že jsou zde, protože sem poslali jejich zaměstnavatele. Samozřejmě zůstáváme na místě a situace dále sledujeme. A jen o kousek dál od tohoto místa u Malostranského náměstí je naše reportérka Monika Rusová. I tobě hezké dopoledne. Jak to u tebe vypadá s dopravou? Krásné dopoledne. My jsme v ulici Chodkova, což je opravdu malý kousíček nad úřadem vlády. Stojíme tady přibližně 2 hodiny a za tu dobu se ta situace spíše trošičku zhoršila, než zlepšila. Je tu souvislá kolona osobních automobilů a strojů zemědělské techniky a ta se skoro vůbec nehýbe. Účast je prý vyšší, než se očekávala a podle posledních odhadů by mohlo dorazit celkově 900 traktorů nebo právě těch strojů zemědělské techniky. My samozřejmě na místě zůstáváme i nadále a situaci budeme monitorovat. A další místo, tentokrát Veletržní ulice, tam je kolega reportér Karel Rychlý. Dobrý den, Karle, jak to vypadá u tebe? Dobré dopoledne, ani tady se během té hodiny situace příliš nezměnila. Je tady souvislá kolona, která vede ze zhora z Veletržní ulice do Bubenské a následně to pokračuje právě na to nábřeží Edvarda Beneše, které je vlastně pro osobní dopravu úplně uzavřené. Tam jezdí jenom ty traktory. Tady, jak můžete vidět, je to mix zemědělské techniky, osobních aut a vidět můžete i autobus, který by měl spojovat hlavní nádraží právě s terminálem letiště Václava Havla. Zdá se, že lidé, kteří jsou uvnitř, si doopravdy, než vystoupí na nádraží, počkají. A co se týče toho počtu té zemědělské techniky, je to doopravdy několik stovek strojů, které se pohybují velmi, velmi, velmi pomalu. A jak už říkal Jakub Říha, ptali jsme se traktoristů, co říkají na tu protestní akci, co je trápí a vy si jejich slova můžete poslechnout právě teď v této chvíli. Odkud jste přijeli? Jsme přijeli od Toušic, od Kolína, Toušice. Jaká byla cesta? Šlo to. A řeknete mi, proč jste přijeli, vlastně ten váš jakoby důvod, proč jste tady? Přijeli jsme na demonstraci proti greeningu, že jo, proti... Co se vám třeba nelíbí osobně? Mně osobně, no, tohle to jednání tady se zemědělcem, že jo, nízký ceny komodit a... Dobře, a jak zatím hodnotíte ty protesty, tu akci celou? No, docela to šlo, nebo... Co policie? Stavili vás třeba nebo kontrolovali něco nějaký? Ne, nekontrolovali. Odkud jste přijel? Od Uhyských Janovic. Docela to šlo, akorát ta zácpa menší. A kde je teda zácpa? Popište to trošku, jak to teda probíhalo ještě jednou. Podle té vody, jak se to zastavilo, tak jsme tam čekali. Zeptám se, proč vlastně vy osobně jste přijel? Proč jste se přidal k těm protestům? Přijel jsem se jako na podpořit je, ty naše kolegy a to, za celý národ. Ale jsme se měli líp. Jak hodnotíte zatím celou tu akci? Zatím to jde, zatím to je jako průběh, zatím dobrý. Kontrolovala vás třeba policie? Zatím ne, zatím je to všechno v pořádku. Zeptám se, odkud jste přijel? No jsme z Kutlíř, ze Staté Kutlíře, to je u Kolína a... No. Ten důvod, proč vy osobně třeba jste přijel na ten protest? Tak kvůli těm, že nemáme cla na ukrajinský vývoz, že ho dováží sem pšenici, jako je...
proč jí sem tahat bez cla, že jo, jako, chápeme se, jo, prostě, a důvodu je samozřejmě více. Tak ten Green Deal, potom, že nám mají zvyšovat, zase snížili dotace, nebo chceme je vrátit, co byly v roce 2022. A jsou více důvodů, že jo, to tady nemůžu jmenovat všechno, protože to bychom tady mohli být, ví jak dlouho. Řekněte mi, jaká byla cesta, jak se vám jelo? Docela dobrý, akorát když jsme dorazili do Prahy, tam to skákalo víc, jak na okreskách, kolem našich vesnic. To bylo hrozný v tomhletom, trošku. A jinak to šlo. Policejní kontroly nějaký? Nic neproběhlo. Já jsem jel asi spořádaně a nic jsem netoho, tak... Co ta akce zatím, jak ji hodnotíte? Skvěle. Myslím si, že je úplně nádhera, je to dobře zorganizovaný. Prostě bez problémů. Já teď ještě přidám komentář ministra zemědělství Marka Výborného k dnešní situaci, který doslova napsal: právo kohokoliv na protest respektuji a jsem připravený vyrazit férově diskutovat mezi zemědělce. Poctivý přístup očekávám i od pořadatelů, kteří slíbili nezablokovat dopravu v Praze, včetně MHD. Hnůj vysypaný na tramvajové koleje za takový přístup zrovna nepovažuji. No a na demonstraci do Prahy se vydali taky zemědělci z Královéhradeckého kraje. Na místě v noci natáčel kolega reporter Bohuslav Štěpánek. Tady v Lovčické zemědělské akciové společnosti se ráno sešly asi 20 traktorů a kolem 4 hodiny ráno se vydali směrem na Prahu. My jsme si jako v rámci Královéhradeckého kraje řekli, že pošleme traktory jenom z okresu Hradec Králové, jich 25. My nechceme blokovat silnici a nechceme zastavovat dopravu. Samozřejmě se omlouvám lidem, že jim zkomplikujeme cestu do práce. Nicméně jdem do Prahy upozornit na situaci, že máme tíživou situaci, chceme přijet na Letnou, kde máme vyjednané parkování traktorů a zároveň tam máme předjednán okruh, kde chceme veřejnost seznamovat s tím, že tam pojedeme s traktorama, jaká je naše situace, aby jsme na sebe upozornili a také, aby nás i vyslyšeli. Chtěli bychom, aby se dostalo slibu z roku 2022, kdy vicepremiér Marian Jurečka nám slíbil 3 miliardy na podporu zaměstnanosti a zároveň, to se nestalo, do současné masti máme nula, a zároveň, aby welfare zvířat byl podpořen ve stejné částce, jako byl v roce 2022, a to je 5 miliard korun. Bohužel byla nám přislíbena částka 500 milionů, posléze panem ministrem Výborným navýšena na 1,2 miliardy korun. A teď už se s kolegou Jakubem Kokoškou podíváme na to, o co vlastně v tom dnešním protestu jde. Pokusíme se to vysvětlit, respektive Jakub, tak tedy na začátku, kdo všechno dnes do Prahy přijel, kdo se účastní toho dnešního protestu? Tak Pepo, hned z kraje musíme zmínit samozřejmě Agrární komoru České republiky společně se Zemědělským svazem, a to z jednoho prostého důvodu. Jsou to pořadatelé toho dnešního protestu. K ním se přidali ale i další organizace. Vidíme tady Společnost mladých agrárníků České republiky nebo také Českomoravský svaz zemědělských podnikatelů. Tito všichni přijeli do hlavního města a nesmíme zapomenout také na Asociaci soukromého zemědělství, a to i přesto, že se před týdnem asociace od toho dnešního dne protestovala, distancovala od toho protestu, omlouvám se, přesto ale přijeli některé krajské jednotky, například Olomouckého kraje. Pojďme se podívat dál. Teď už kolik farmářů do Prahy přijelo, jestli proto existují přesná čísla, nebo se pohybujeme pouze v odhadech, jak je to? Tak já se znovu zaměřím na výrok prezidenta Agrární komory Jana Doležala, protože ten včera řekl, že do Prahy má přijet zhruba 600 zemědělských strojů. Dnes už jsme ale slyšeli, že ty odhady jsou navýšeny. Mohlo by to být až 900 strojů. To by bylo zhruba ve stejném počtu jako před 14 dny, kdy tu demonstraci svolávali odbory. Dále také by mělo přijet zhruba mezi 3,5 až 4 tisíci lidmi. Ti všichni se dnes sejdou před úřadem vlády. Teď to, co vidíme tady na mapě, a to jsou kraje, některé jsou červené, jiné žluté nebo oranžové, případně mě můžeš korigovat v rámci barev. Tak tady, co to představuje, co to znamená? Tak to je, Pepo, úplně jednoduché, protože vidíme, že okolo hlavního města ta červená barva, tak to je hlavně Středočeský kraj, Plzeňský, Vysočina anebo Ústecký kraje, které jsou opravdu bohaté na tu zemědělskou půdu, na ornici, a právě z těchto krajů přijede nejvíce zemědělských strojů. Pak vidíme žlutou barvou zvýrazněné například kraj Karlovarský nebo Jihočeský.
tak z těchto krajů přijede méně zemědělské techniky a ty, které jsou šedé, tak tam je té techniky opravdu velmi málo a přijedou hlavně protestující z těchto krajů osobními auty a nebo také autobusy. Tak a co tu máme dál? Možná to nejpodstatnější, o co vlastně zemědělcům jde, jaké jsou jejich požadavky. Tak jedná se o 5 požadavků, které představili už minulý týden. Tady to vidíme, zemědělci žádají například podporu zaměstnanosti na venkově. Další z těch požadavků navrátit původní výši podpory pro pohodu zvířat, takzvaný program Welfare, anebo také původní zdanění půdy. Jsou tady ale také další požadavky, například nedanit evropské dotace, tedy ty nadnárodní, anebo Pepo také nekrátit ty národní podpory. To jsou ty hlavní požadavky zemědělců.